Rudimská nemocnice i tento rok uspořádala Den zdraví. Děti si mohly vyzkoušet práci záchranářů a součástí akce bylo i předání šeku gynekologicko-porodnímu oddělení. Den zdraví cílil na mladistvé. Mohli si vyzkoušet první pomoc nebo otestovat své schopnosti při soutěžích. Připraveno bylo i zdravé pohyštění a spoustu informací v péči o zdraví. U nás děti malé můžou vyzkoušet. Máme tam malého Tondu, což jako je medvídek, který spadne třeba jako od někaď. A ty děti vlastně se na něm učí, jako, jak vlastně poznat, jestli je v bezvědomí nebo jestli dýchá, jak to vypadá. Součástí bylo i předání šeku na 300 000 gynekologicko-porodnímu oddělení. Peníze budou použity na koupi nového porodního lůžka. To naše rozhodnutí v letošním roce bylo, že podpoříme, tak jako v každém předcházejícím roce, podpoříme tento projekt toho porodnického lůžka. Tím určitě přispějeme k zefektivnění tohoto oddělení a samozřejmě já předpokládám i k pohodlí těch maminek, těch rodiček. Se šekem naložíme velmi jednoduše, ta celá částka bude v podstatě použita na pořízení nového porodního lůžka za staré, stávající, které již nefunguje.